Vážení diváci, vítejte u dalšího videa. Dneska se podíváme na hru Clash Royale, která je od vývojové společnosti Supercell. Tato hra se inspirovala hrou Clash of Clans a proto určitě Clash of Clans znáte, tak tady vidíte spoustu vojáků a budov z Clash of Clans. Dneska si právě Clash Royale zahrajeme. Takže, dneska jsem si pro vás připravil tyhle tři balíčky. První je náš Hog Rider deck, se kterým jsem se dostal do Areny 7. Pak tu máme Giant Balloon deck a pak tu máme nějaký Golem deck. A samozřejmě tu máme Tornado, úplně novou kartu, úplně nejnovější. A chtěl jsem si ji vyzkoušet, tak jsem si ji koupil a bych ji rád v tomhletom gameplay, rád bych ji vyzkoušel a zhodnotil, protože je to úplně nová karta. Sice s ní ještě neumím hrát, ale ona je fakt dobrá, dá se s ní dobře hrát. Takže, už se na to vrhneme. Nejdřív si otevřeme nějaký free chestku, 67 gold. To je docela dobrý. 2 gemy, 1 masketýrka a nějaký gobliny. Ty gemy, možná se divíte, proč mám tak málo gemů, ale když jsem to začal hrát, tak ještě nebyla takzvaná ta Legendary Česka, ale teďka už je, takže si na ní budu šetřit a koupím si Legendary Česku, protože já ještě nemám žádnou legendárku a nějakou bych chtěl. Pak tu máme Silver Chestu, 46 goldů, jednoho toho moc nepoužívám, ale není tak špatný. Pak tu máme dalších 55 goldů. Royal Gianta. Ty jsou docela dobrý, ale já je teďka moc nehraju. A Knighta, no toho vůbec nehraju. Nevadí. Takže, mohli bychom se rovnou vrhnout do první bitvy. Mám tu tady Hog Rider deck, se kterým jsem se dostal do Areny 7. Dneska bychom si možná mohli otevřít Crown Chestu. Tak se na to kouknem. Jsme level 8. A proti nám je taky level 8. Začneme s goblinama, Hog Riderem a kuličkama. Koukneme se, co udělá. To je zvláštní, nic nedělá? Asi nehraje. Proti Giant Skeletonovi tady ta princezna nám vadí, takže na ní dáme minipeku na distract. Tak asi minipeka může jít sama. To jsme udělali vážně dobře. Nevím, jestli teda mu to nějak spadlo, ale ta kombinace Hog Rider a kuličky, ty jsou vážně dobrý. Protože, tak na tohle dáme Minion Hordu. Ano, to se nám vyplatilo. Jeden hit si dá bomber. Možná bychom mohli jít na 3. Tady princeska. Dáme arrows. Teď jsem vlastně zapomněl, že je nemám moc vylepšený ty šípy. Potřebuji si je vylepšit. Tak, dáme na to Inferno Tower. Na princeznu dáme šípy, gobliny. Minipeka je hodně silná. To jsem nestihl, bohužel. Tak. Tak, náš oponent jsme teďka ve výhodě. Máme o 1 tower víc. Hodíme tu takhle Hog Ridera, takhle. Bohužel. On má mirror. Zvláštní. To jsem moc... Pardon. To byly chybný šípy. Legendárka. Zvláštní. Dáme Inferno Tower. Minipeku na distract. To byla chyba. Tak. Doufám, že tu hru
Musíme to jen, stačí to asi udržet. 6 vteřin. Takže sem hodíme takhle tohle. A myslím, že tohle to je hra. Tak. A uvidíme se u další hry. Tak, vítejte u další hry. Tak teďka tu máme ten Giant Balloon Deck, se kterým už teďka moc nehraju. Mohli bychom takhle zkusit nenápadně trošku. Giant Skeleton, zajímavé. Asi hodíme masketýrku. Ona na sebe přitáhne toho Giant Skeletona. A zničí i toho. Zničí i nám Wizarda. Takže, teďka si tady hodíme Gianta dozadu. Počkáme, co udělá. Vička. To by mohl být problém. Ale s tím by se dalo něco dělat. Myslím, že Valkyrie by to zvládla. Tady hodíme ano, Fire Spirit, přesně na to jsem myslel. Bohužel si nedala ani jeden hit do taverky, což je docela škoda. Ale teďka si vyplýtval svoji minion hordu, takže bychom mohli zkusit na druhou laneu takhle balon z karmy. Schválně, co udělá. Vypadá to... Teďka by si mohl dát pěkných pár hitů, balon. Aha, a to je taverka dole. Teďka se nám to vážně povedlo, protože neměl s tím co dělat. Takže dáme si tu... Určitě asi bude, ano, Vička. Ta je teďka proto dobrý counter. Moji minion horda doufám zničí tu... bohužel. Rychle z Fire Spirity. To se povedlo. Tak. Tady Fireball. Nevadí. Teď jsem si nevšiml z karmy na mýho Gianta. Nepozornost. Vypadá to... Nechci to zakřiknout. Vypadá to, že se blížíme do dalšího vítězství. Ještě tady ubráníme pravou lajničku. Balón. Přitáhne pozornost Vičky. To jsem... X-bow. To jsem hodně dlouho neviděl, aby někdo používal X-bow. A takže takhle nám končí druhá hra a už se uvidíme u třetí. Tak, vítejte u třetí hry. Teďka tu máme level 9. A konečně bych chtěl použít tornádo. Začneme tady s Tombstonem. Mám ho na nízký úrovni, ale... Aha, takže taky golem deck. Zezadu hodíme masketýrku. Jo, tohle to znám. Teďka bychom mohli konečně využít. Teďka asi použijeme minion hordu. A teďka použijeme tornádo. Ano, tornádo všechno odvalil zpátky. No bohužel si dali golemové nějaký ten damage. Asi 300. Tak. Začneme s golemem odzadu. Běž, goleme, běž, udělej. Tak. Za golema položíme tady masketýrku. A z karmy. Tak. Tak, teďka bych chtěl vidět, co s tím udělá. Zap. Dobrý zap. Bohužel přežil. Bohužel pro něj. Můžeme tady takhle... on má graveyard. Zajímavé. Můžeme zkusit...
Graveyard jsem ještě neviděl, to je taky hodně nová karta. Docela dobrá. Myslím, že když položíte nějaký ten tank, tak vám udělá pěknou paseku, ten Graveyard. Trošku misnutej zap, ale k taverce se mu nedostal ani jeden. Položíme golema zezadu, jako on. Zkusíme možná nějaký rychlejší push. Tak. Tak. Tady Wizardy hezky dám Fireball. Odbanám je dozadu. Bohužel hodíme Skeleton Army na golema. Takhle. Takhle. Pardon, že moc nemluvím, ale se musím soustředit. Tak. Nahodíme tam Skarmy zezadu. To byl od něj možná asi to neto. Snad to udržíme ještě tu chvíli. Takhle. 13 vteřin. On, bohužel pro něj, on šel takhle, dotáhneme to do remízy. Bohužel pro něj šel na 3 hvězdičky, což se mu nepodařilo. Díky mé skvělé obraně. Ne, to byl vtip. Tak, dneska jsme si představili 3 balíčky. Doufám, že se vám video líbilo. Můžete říct, který se vám líbil nejvíc a mohl bych z něj příště natočit nějaké další video. Teďka mám 2236 trofejí, takže jsem... Omluvte mě. Pardon. Takže v dalších videích určitě uvidíte nějaký další balíčky, ale mohli bychom třeba už konečně být v aréně 8. Doufám, že příště by mě mohla padnout nějaká legendárka a příště si určitě dáme další bedničky a čau.